Ahoj kamarádi, já vás vítám u nového hólu a máme tady další temu hól. No, přišel mi takový obří balík, snad největší, který normálně doteďka mám. Totiž tam byly dvě velké věci. Ty vám ukážu nakonec a ty už jsem z toho vytáhl z toho důvodu, aby se to nafouklo. Než vám to budu ukazovat, aby to nebylo, protože oni to vždycky většinou slyšou třeba, takže vlastně vypustí ten vzduch z toho, takže pak jako než se to nafoukne, to trvá, tak jsem chtěl, abyste to už měli tak, jak to vypadá doopravdy, takže už jsem to otevřel, to jsem z toho vytáhla, ale bylo to opravdu úplně jako takhle velký, prostě celý takhle plný, jo. Kam ježiš, tak takový velký jsem ještě neměl, no. No a tak se podíváme, co tam je. Ty dvě věci, jak jsem říkal, vám ukážu na konci. Jinak doufám, že se máte dobře, že všechno je tak, jak si představujete. Já moc děkuju, že se na video díváte. Třeba vás zase něco inspiruje. Moc děkuji za krásný komentáře, který mi píšete a za všechny odběry a lajky. Moc si toho vážím opravdu. A doufám, že se vám bude video líbit. Tak jdem na to. No, ještě připomenu, že dole v popisku videa pořád máte odkaz na to, kde si můžete stáhnout aplikaci do mobilního telefonu. Pokud ještě nemáte, nejste vlastně uživateli Temu, nevyužíváte jich aplikace, ještě jste tam nikdy neobjednávali, tak můžete získat kupon bundle. Plus, ještě když si vyhledáte ten kód, který je dole, tak 30% na první objednávku. Nicméně to platí jenom, myslím si, jednu hodinu od té registrace. Takže určitě, ale kdo by chtěl vyzkoušet, tak klidně si to stáhněte třeba ze spodu a budete mít aspoň nějaký bonus. Tak jo, tak jdem na to. Tak první tady máme nějaký box a já asi vím, co to je. Čekejte, musíme to rozdělat. Tady mám na to ten. Takový ten nožík a ten je super, ten odlamovací, to mám fakt rád. No a podíváme se, co pak tam je. A já myslím, že asi vím, co to bude. Já myslím, že to bude... Jo, že to budou brýle, sluneční teda. Protože já už jsem tady taky nějaký ukazoval, já tam mám několik už taky systémů slunečních brýle a jsou dobrý. Ještě malinky. To je malinky instrukce, OK. No a můžete v té krabice, to je dobrý. No a jo, tentokrát mám tady takový černý. Minule jsem měl takový barevný, stejný styl, ale tady to je barevný. Když se podíváte do někde předešlý holu, tak to určitě uvidíte. No ale tohle jsou černý, kde jsou celý černý. A právě tam ty barevné jsou super, tak jsem si i ty černý koupil. Říkám jo, tak si vezmu. No a ještě já se dám na obličej. Jo, dobrý. No, oni jsou tedy hodně pohodlný tady. Tady to mají takový dobrý, že jsou hodně pohodlný. Takže takhle černé sluneční brýle. No a ty sluneční brýle stály je totiž jenom 28 korun. Tak proč ne, že? Za 28 korun. A mají tam právě Pardon, já se omluvám, možná budu kašlat, protože mám furt problém ještě s tím hlasem. Tak se omlouvám, jestli tebou kašlat. No, ale různě barevný mají tady ty obruby a vlastně ty obroučky. Jo, mají to různě různé barvy. Já jsem chtěl i černou, takže jsem si vzal černou, 28 korun, tak fakt zadarmo. Takže super, a já jsem spokojený, jsou fakt skvělý. Takže paráda, spokojenost. Tak dál. Dál tu máme další box. No, respektive ten je teda takovej tenkej. Už celý zmačkarej.
No a co to, ale co by mohlo být tady v tom boxu? Aha, jo, už vím, co to je. Nic tam jiného není. Není. Už vím, co to je. Víte, co to je? To je takový plánovač měsíční, kde vlastně tady máte dny. No a tady si můžete napsat to datum, že jo? A vlastně co třeba ten den, něco důležitého, co potřebujete zrovna udělat. No a toto je magneticky. Takže to si můžete dát třeba na ledničku, bude to tam držet, jo? Nebo prostě kdy vám to ten magnet udrží, že jo? Ale tak je hlavně to dělané na ledničku, i na tým obrázku. Tam já jsem si to taky koupil, si tam na ledničku. No a přijde mi to super. Teda není k tomu ta fixa, jo, popisovací, takže tu si musíte koupit, anebo já tady možná někde budu mít nějakou, nebo si pak koupím, protože samozřejmě tu musíte mít tu, kterou můžete vymazat, jo. No, takže takhle, ale je to dobrý, já jsem to viděl na obrázku, že jsem viděl, jak to vypadá, vypadá to úplně stejně. Myslím, že tam měli ještě i měsíční ten plánovač taky. Takže klidně se podívejte, tady ten plánovač, ten mě stál, hned vám to řeknu, 34 korun. Takže taky zadarmo. Tak uvidíme. No, 34 korun. Mimochodem, když vám točím tady to video, tak je teda pěkný horko. Jo. Včera tady bylo 34 stupňů. A já jsem zrovna šel vyzdvihnout něco do zásilkovny a ještě jsem byl koupit něco v pekařství. No teda, ale venku bylo dusno. Jako opravdu na tým slunku ještě to tady fakt jako v té Praze. No to bych řekl, že klidně tam bylo venku 40 stupňů. To je jako fakt, jako jo, že to je rozpálený, že jo, ty chodníky a tak. No. Tak jdem dál. Jo, pak tady mám, to už znáte určitě. To je pro gardiska. Taková ta tyčka s tím. Tady s tím. Bože, jak se tomu říká? No víte co, že ta stuha, no prostě řeknu tomu stuha, že s tím. A on za tím běhá a to má rád, to já kupu pravidelně, protože to, jo, on tak si s tím hraje hodně často. To stálo 8 korun, to fakt je strašně levný. Takže to jsem vzal zase gardiskovi. Oni tam mají ještě větší. Tu jsem řekl, taky zkusím, že to je malá a pak mají velkou. Ještě, tak zkusím i tu velkou. Tak. Co dále tu máme? Jo. No. Tak tady mám tohle. Vytáhnu se z toho. Tak. Tak, tady jsou ještě nějaké. Jej. Nějaké kousky, ne, to není ulomený, to se tam musí někde dát, protože to má tady koncovku vlastně, že se to musí někde, jakoby, jej, tam vlastně upevnit, aby to drželo, protože já hned řeknu, co to je, možná někdo už tuší, protože možná jste to viděli i na, už na temu, je to vlastně taková polička, malá, oni to tam mají jakože na svíčky, protože jo, to fakt jako je gardisek. No jo. Jo, a to dáte vlastně takhle. Ne, počkejte, to bude sem. Jo, no a tady to, co se dá tady dozadu, podle mě, počkejte. Aby se to jakoby drželo, nebo no. Jo. Jasně, to dáte tady takhle dozadu.
Jo, tady do toho, aby se to vlastně na tom, jo, aby toto drželo. Aby to nespadlo, aby to drželo. Jo, takže to tam vlastně dáte jako takovou zarážku, by se dalo říct. No. Pak tady je nahoře ještě, takhle jedno. Čekat. Jo, teď. Tady to drží teda víc než tam dole. To mi to teda naheslo, tady to drží víc. Zase to tam dáme dozadu. Jo, tady to drží víc. No, a jo, dobrý. No a pak ještě tady dolů. Je to poslední, to nejdelší. To tam zase nějak. Tak, zase tam nasadit. A zase tady dozadu. Dáme tady ty malé, aby to drželo. Tak, no a vznikne z toho vlastně takováhle polička. Jo, kde máte tři vlastně tady. Takhle ty poličky malý, no a oni to tam mají napsané jako, že to je na svíčky. Nebo prostě na něco malého. Tady máte ještě na zavěšení. Vidíte, tady máte železní na zavěšení, takže se to dá samozřejmě zavěsit, že to má být zavěšený. No a mně to přišlo hrozně hezky. Jo, na to si můžete dát buď teda ty svíčky, jak říkají, a nebo samozřejmě, když máte třeba nějaký malý figurky, nebo nějaký jo, něco prostě, co se tam vleze, tak si na to klidně můžete dát. No a pověsíte si to na zeď. No a je to hrozně hezky. Jo, je to, mělo by to být teda dřevo. Nevím, jestli to dřevo je. Mělo by to být dřevo. Ale je to moc hezky. A tady jsem teda naopak. Protože tady mě to z toho přičnívá. Čekejte. Tady mě to z toho přičnívá. A to si myslím, že by mělo být totiž takhle. Jasně. Tak, to opravíme. Naštěstí tady to lehce. Tam není natrvalo. Teď je to správně, jo, protože tady to samozřejmě nemá přičuhovat, jo. Tak teď je to dobře. No, takže je z toho takový vlastně maličký regálek ve tvaru kočičky. No a mají tam ještě jiný ty tvary. Taky se mě líbily, ale říkal jsem, že zkusím tady tohle nejdřív. A to se mi i tak hodně líbilo. A jak to bude fungovat, jak na tom budou ty věci, jak to bude držet. A pak si třeba koupím ještě i ty další druhy, protože tady ten zrovna byl i v akci. Jo. Ten stál 95 korun. Jo. Velmi důležitý, že to je fakt na svíčky, protože ono opravdu tady třeba tu svíčku můžete dát. Jo. Teď nemyslím, jako, že ty svíčky budou hořet. Jo. To ne. To by nebylo dobrý, ale jakože normálně prostě svíčky na to jenom postavit. Jo, to si myslím, že by šlo. A nebo jak říkám, jakýkoliv, prostě, že máte třeba malý nějaké ty figurky nebo něco, tak klidně na to se to dá postavit. Takže takhle, takový hezký regálek ve tvaru kočičky. No moc se mi to líbí. A jsem i překvapený, že je to poměrně velký. Protože jsem si myslel, že to bude mnohem menší, takže jsem fakt překvapený, že je to takhle jako velký. Tak super, s tím jsem spokojený, krásný to. A je to hezky udělaný, fakt jako není to nějak, jako jak bych to řekl, odflákli, nebo by tam byly nějaké prostě chyby, jo. Fakt je to hezky, opravdu hezky udělaný i tady ty ozdoby tady na to, moc pěkný, fakt se mi to líbí, krása, paráda. No tak s tím jsem teda nadmíru spokojen, to přečilo moje očekávání. Co pak tady máme dál? Tak. Tady budu mít nějaký zase oblečení samozřejmě, jak jinak. Tak první tady mám tohle, ale to budu asi... Čekajte, to bude tričko. Jo, to jsou boxerky. No jo, to jsou boxerky. Jasně, jasně. A tady je jich... je to M-ko. Velikost M. A... Je jich tam pět? Pět. Ne, počkejte. Čtyři. Čtvery jsou tady. Čtvery, boxerky. Klidně ukážu, mi to nevadí. Jo, takhle čtvery. Jedny takový.
Pak takovýhle. Takovejhle vzor. A pak takovýhle. Jo, vzadu normálně. A oni jsou super, mám rád tady tyhle, protože ten materiál, samozřejmě, že je to polyester, předpokládám. Čekejte, podívám se, jestli to tady je někde nějaký štítek. Není. Jo, tady. Tak se podíváme. M. 96% polyester, 4% spandex. No, jo, ale ono to je hrozně příjemný. Opravdu mě se v tím strašně dobře se v tom cítím, jo, protože to je fakt jemný a fakt se v tom velice dobře cítím, jo, protože je to příjemný prostě na to tělo. No a tady teda ještě je to takhle jako vystužený, jo, není to úplně, protože některé jsou třeba, že tady to tenký i vepředu, tady ne, tady je to takhle jako ještě tady tímhle prostě vystužený. Jo, takže skvělý, moc hezky, moc se mi líbí a fakt super, super, zase jsou to ty jemný, úžasný. Mám tam v merku další, protože potřeba se obměnit boxerky, tak tam i další, na které se určitě podívám a zase, když mám nějakou slevu tam, nebo nějaký kupony, tak určitě využiju. No a samozřejmě, než budete nosit jakýkoliv spodní prádlo nebo tričko a kor, ale teda spodní prádlo samozřejmě, jako jsou boxerky nebo zase ženy podprsenky a tak dále, kalhotky, tak samozřejmě ty musíte vyprat. Jo, opravdu to vyprat, jako takhle si to opravdu nikdo nedávejte, protože je potřeba to vyprat vždycky. Jo, to není jenom Temu nebo Shein, ale všude. Když si někdy koupíte spodní prádlo, tak ho samozřejmě musíte nejdřív vyprat, že jo, než se ho dáte na sebe. No. Ale zajímavé je, když k tomu jako nesmrdí to, naopak to voní jak bavlna. Fakt. To je zajímavé. Přitom je to polyester, spandex, ale fakt to voní úplně jak bavlna. Kdyby to někomu jako dal doby na to neviděl, jenom si k tomu čichl. Tak by řekl, že jsou to bavlněný trenky. Nebo bavlněný boxérky, ale nejsou. Zajímavý. No a tady ty čtyři boxérky mě stály 99 korun, což jako je super, že? Tady v Česku se ženete za 99 korun možná jedny. Takže já jsem jako spokojený. A jsou hezky, fakt jsou hezky, líbí se mi i ty vzory. Myslím, že tam dokonce mám ještě nějaký objednaný už zase boxérky. Jo, myslím, jo. Že jak říkám, potřebuji jaký obměnit zase, tak si ty nekoupnu vy boxerky, když tam budou levný. Tak, takže ser boxerk, skvělý. Tak, no když jsme u toho oblečení, tak ještě jdem dál na to oblečení. Protože, tak tady mám tohle, co to je. Je to S-ko, je tady napsaný, je to červený. Když vy to možná vidíte spíš jak oranžový, ale je to červený. A já se teda mrknu, co to je. Víte, co je zajímavý, a už jsem se v nějakém videu říkal, že nevždycky, ale většinou třeba v tom Temu, když je to tady v tom daný, tak je to tam kolikrát tak hozený, opravdu, a zmuchlaný, jo. Což třeba na Shinu vůbec není, tam to přijde v těch jejich sáčcích a je to tam hezky složený, pěkně prostě to tady z toho Temu ne, já nevím, jestli to někdo dělá schválně, že tam vždycky tak zmuchla, bo já nevím, co to je, nesmrdí to, jo, to je tílko, no jasně, tílko, S-ko a je to tílko, takovýhle. Jo, takový normální, jednoduchý červený, nemá tam žádný potisk, je to takový takhle, jo, není to rovný, ale to takhle vykrojený, no a takhle normálně prostě tílko jednobarevný. No, tak se asi pám na ten materiál, tady je to 100% polyester. Ale jak říkám, mě ty polyesterové věci fakt, mě to nic nedělá ani, jo. Já vím, že někomu to třeba je buď nepříjemný, anebo
třeba mu to nedělá dobře na tělo, mě to nevadí. Mně to naopak docela je to jako příjemný na tém těle, takže jo, v pohodě. Hezky, normální tílko. No, každopádně tady to tílko stálo 50 korun. Tak. A zase, jsou tam různé barvy, byla tam šedá, černá, žlutá, zelená, šedá, oranžová, taková ta svítivá oranžová, myslím, ještě tmavě modrá, no spousta barev. Ale tahle byla zase v té akci, protože určitě jste si všimli, kdo třeba na tému nakupuje, že kolikrát je tam třeba tričko, kde jedna barva je v akci, já nevím, třeba plácnu, třeba za 50 korun a ty další trička třeba už jste o 150 nebo 250 jiný barvy, ale vždycky to jedno je úplně v akci mega, jako no. Tak já, když se mi to líbí, tak si to koupím, když je to v té akci a je to něco, co, který tričko jako chci, který se mi líbí, jo, samozřejmě. Ne, jako že bych si koupil všechny, které jsou v akci, to ne, to tričko se mně samozřejmě musí líbit, jo, ale pak, že vidím, že je v akci, tak si ho koupím. Tak, pak tady mám ještě něco, jo, tady to je třeba takhle zmuchlený. No, se tam je ten tissue paper, ale když je to tak zmuchlený, tak je to asi pak pedu. Tady máme tissue paper. No. A. Tohle určitě, jo. To je taková, on říká námořnická zelená. To zase vidíte světlejší, ale ono je to tmavší, no. A to je takhle tričko, tady má takhle adventure vlastně, jo. Tady máte hory, tady a tady jako kompas, no, světové strany, tak takový. No, když se mi to líbilo, říkám, proč ne? Já jsem tady ta světle zelená zase byla v akci. Byla tam ještě bílá, nějaká tmavě modrá, tmavě zelená a myslím i světle modrá dokonce. A tohle bylo v akci. Jo, je takhle normálně tričko, ze zadu to nic nemá. Prostě ze zadu je to klasicky. Jo, tričko jenom ze předu. To má tady ten potisk. No, a krátký rukáv, je to esko. Pojďme se zase na materiál. Jo, 96% polyester, 4% elastan. Jo, tady bych to řekl, to je takový stretchový, no, tak tam ten elastan je docela poznat. Takže takhle. Ale moc pěkný tričko. Tady to tričko stálo 49 korun dokonce, no. No, tak jako, nekupte to, že? To 49 korun. Proč ne? Že mám teďka lidi, já mám teďka tolik triček, ale to je díky tomu temu. No, protože oni se tam fakt mají tak v akci, občas si objednám z Šínu, protože tam kolikrát teďka taky mají už takový obrovský akci, ty trička mají strašně levný. A když v tom temu mají nějaký, který se mi líbí, třeba s tím potiskem a i barvou, tak jako když mám to za 50 korun, tak jako nekupte ho, že? Ale já to všechno vždycky ty trička unosím, jo? To není, že já bych měl, tady měl milion triček a já bych nenosil, ne. Já je nosím, já mám trička, které mám na doma, které nosím vyloženě doma a pak mám trička, které nosím na ven a ty nosím venku. Takže já ty trička všechny jako potřebím, jo? Není to, že bych si je jako kupoval a teď by mi tady ležely, abych mě nechodil. To ne, to určitě ne, já všechny prostě upotřebím. Aspoň můžu ty trička střídat často, což není vůbec špatný. No, takže takhle. Takže ještě tady tričko, no a jo. Jo, ještě tady něco z textilu, ponožky, jaké překvapení, tak jestli je s tím kupuju často. Protože jsou tam taky strašně levný a jsou dobrý, jo, ty nízky si kupuju, protože ty já, jo, tyka, že teplo, tak je využívám ty nízky ponožky a tyhle jsou zase jiný trochu, mají jiný tvar. Jo, tady i. A mají tady jiný nápis. Jo, a jsou tady takhle černý, černošedý, takovýhle, pak tady takový výrazný, takhle a pak tady takhle. Takže takhle pět párů, no a stály jenom 57 korun, prosím pěkně. Co se týče velikosti, tak to je nějaká ta jejich univerzální. Já vůbec nevím, to je nějaká jejich univerzální velikost. Netuším. Oni tam mají, myslím, 6, 7 nebo něco takového. Nevím, mně je to dobrý.
Nevím, čemu to odpovídá, nebo jestli se to natáhne na každou nohu, já nevím. Asi ne, ale jako mě to sedí, takže pohodě. Takže takhle ponožky. I ten materiál, víc si myslím, že to je samozřejmě polyester. Když možná, no počkejte, tady to není nikde napsaný. A ne, tady je to napsané. Tady je to napsané a je to 95% polyester, 5% spandex je tam. Ale ten materiál je super, jako je to super, jo? Protože taky ten polyester může být na 100 způsobů, který je třeba hrubý takový, jo? A tady ty jsou takový i tlustší ty ponožky trochu, nejsou úplně takový ty tenoučky, víte co? Takže super, takže jako i ponožky. No. A co tu máme? Aha. Pak tady mám tyhle věci, protože teď jsem se zase zbláznil do povlaku na polštáře. Ale ne, ono je to spíš proto, protože zrovna tam na mě vyskakují ty, které mají třeba v akci a mně se líbí. Jo, ty, které se mně třeba líbily a já mám i odloženy v tom košíku a teďka na mě vyskakuje, jsou třeba v akci, tak si zrovna koupím. No a první je tady tenhle, jo, ten je tady takhle daný, oho, takhle na celou délku, zajímavý, že není jako složený úplně. Tak. 100% polyester, tady je to napsané na tom. Jo, je to příjemný, dobrý. Není to ten kanvasový takový, to je šílený, ale toto je super. Není to úplně takový to hebký, ale je to příjemný. Jo, je to příjemný. No a je to takhle kocourek s knížkou. Jsem je strašně hrubý, jak sedí v tom křesle a knížka, čte si. To je pěkný, no. Je strašně roztomilý. Jo, je to moc hezky. Moc hezky, oni tam mají fakt pěkný povlaky na polštáře, musím říct. Takže teď samozřejmě s kočičkama, ale i když chcete jiný, samozřejmě nemusíte mít kočičky, jo, to víte, že miluju, ale i jiný, tak se určitě podívejte, fakt tam mají výběr. Jo, vzadu je to normálně, vzadu nic, jenom takhle vepředu. A je to zase zapínání normální na ten zip, jo, který tam fakt není vůbec vidět, což je taky dobrý. Jo, takže takhle normálně na zip, pak to zapnete a je to. No, moc krásný. A tady ani takové jako povlaky na polštáře v Česku nikde nejsou. Jo. To jsem teda ještě neviděl, nebo možná někde, ale kolik to stálo, ani nechci vědět. No, každopádně, tady ten povlak na polštář mě stál 80 korun, je to 45 na 45. Já si beru tady ty větší, oni tam mají teda i tuším, že 40 na 40. A nebo možná tenhle zrovna neměli ve výběru, ale někdy to mají, že tam mají i jiné velikosti. Já si nicméně beru ty 45 na 40, už jsem se na to zvykl, že ono jsou takový větší trochu, ale poradím, do toho nemusíte hledat ta polštář 45 na 45, protože to vlastně, to si myslím, že snad ani nenajdete tady v Česku, nebo strašně těžko. Ale když si koupíte v IKEA takovou tu výplň, ten polštář 50 na 50, tak to klidně do toho dáte. Ono to bude jenom trošku víc takový neducaný. Ale to je zase dobrý. Takže to možná jen taková rada, pokud třeba máte zrovna takový větší a teďka říkáte, ježišmarja, co já do toho dám, že tu velikost prostě nemůžete sehnat, tak klidně tady z ty IKEA opravdu můžete využít. To se do toho perfektně pasuje. Říkám, je to trošku naducenější, ale úplně super. No, tak to máme první takhle. Pěkný, no krásný. Krásný, krásný, nádherný. Tak. Pak tady mám ještě další. Ještě další. Tenhle mi stál 62 korun. Je to zase 100% polyester. A samozřejmě, jak jinak. No a tenhle je ten úplně zase jemný. Tenhle je úplně ten hebkej. A tady je takhle kočička nebo kocourek.
takhle koukejte. No to je taky krásný, no jo. Nádherný. Krásný. No a tady zase nic. Aha, tady to je na boku ten zip. Tak to je takový, no to moc nemám rád teda. Já to mám radši, když je to právě dole. Ten boku je takový divný. Ještě teda, když je to na boku takhle. Protože vlastně, když ten polštář někde dám, kdybych si udělal jako žobu mě jako okresně, tak je to jednou tam stejně úplně vidět, jo. Ale kdybych třeba nevím chtěl ležet, tak... no, ale to je jedno, jako jestli to je z vrchu nebo ze spoda. Jako většinou to je ze spoda, tady mi spíš překvapilo, že to je z toho jako na levý straně, ale ono je to úplně jedno vlastně. No, takže takhle. A to je opravdu to jemnounky zase. Takže tak. A zase tam měli různý, jo. Takže když si dáte povlak na polštáře, tam vám toho vyjede. Ha. Moc. No a pak tady mám taky 100% polyester. Takhle sadu, ale tuhle sadu povlaku na polštář plus ještě jednu věc, kterou vám ukážu, tak jsem měl zadarmo, protože jsem si tam mohl zase vybrat dvě věci, které chci zadarmo. Dva výrobky a pak k tomu jsem si koupil ty další. Tak jsem si vybral tady tu sadu a ještě pak jednu věc, kterou vám ukážu. Tak, tady to rozděláme. Je to takový ten. Ten materiál, jo, dobrý. No, to je jak ten první asi, ten materiál, ale on je taky příjemný, jo, hebkej. Akorát není takový ten, jak ten předtím, co jsem ukazoval. Tak ten ještě hebčí. Tak, a tady jsou takhle čtyři, myslím, že by tam měly být, tuším, čtyři. Čtyři tam budou, čekejte, stejně tak. Tak, je to zase 45 na 45, jo, to je furt stejný. A to jsem měl teda zadarmo, jo, takže tam jsem za to nic neplatil, normálně jsem to tam viděl za 220 korun. To už zase bude jiný, jo, ty ceny vždycky berte z rezervu, já už jsem to říkal, vždycky to říkám v tom videu, protože to je, co jsem platil já, jo, nebo že já jsem to měl zadarmo, ale to se fakt každý den mění. A záleží, co máte taky za ty slevy a za kupony a tak dále, takže to je fakt měnící se. No, každopádně tady je jedno, zase je to vždycky jenom, jo, ze zadu nic není, je to jenom ze předu. Tady už je ten zip zase dole, klasicky, jo, je to na zip. Takže zase tady normálně do toho dáte a zapnete, takže jedno takhle. No, pak tady takovýhle. Zase jo, vzadu nic, to je furt stejný a zase na zip tady. Tak tady takhle. No, jej, pak tady takhle. No. Jo, to je roztomilý. No a tak ještě tady. Tak. No. No není to krásný. Jsou krásný, že jste tak roztomilý. Nádherný. Nádherný. Takže sada takhle čtyř. Oni tam mají i různý třeba sady, kde máte víc těch povlaku jakoby v jedné sadě. Jo, že to není po jednom, ale prostě to v celý v sadě jsou tam čtyři. Tak. No krásný, jo, zes. No nádherný. No jo. Vy už víte fakt, co mě znáte, že opravdu já prostě, protože mám kocourka, kdo jste třeba nový, ještě jste žádné video o mě neviděli. Tak já mám kocourka, jmenuje se Gardy. No a já prostě miluji kočičky, takže to už víte, že já mám vždycky spoustu kočičích věcí. Tak. Tady mám ještě tohle, což už jsem chtěl taky dlouho, ale furt jsem čekal, že to bude za nějakou lepší cenu. Teď jsem to zehnal za 144 korun. A je to, prosím pěkně, je to taková ta podložka na stůl.
Jo, co máte tu podložku? Jsi vybral tady tuhle, protože to je strašně roztomilý. Moc se mi to líbilo. Jo, toto je velikost 30 na 30 na 60. Jo, měli tam i větší, ale já jsem si říkal, že jsem tady tu menší, která se mi tady bude hodit na ten stolek. A pak třeba, právě jsem si říkal, zkusím to, když to bude dobrý, tak si pak koupím větší, kde si to pak můžu dát třeba na celý stůl, protože my tam měli tři velikosti nějaký, jo, a že nějaký úplně veliký, takže ono si tam můžete vybrat podle vlastně to, jak máte dlouhý stůl. No. Ale je to fakt jako kvalitně udělaný. No, to teda musím říct jako fakt, jo. Zezadu je tady to protisklizny, takže když si teda ten stůl vidíte, se ani nehne. Jo, takže fakt je to protiskluzný, což je super, protože to máte jako podložku třeba na psaní, že jo, nebo když něco děláte, tak je dobrý, když to samozřejmě neklouže, že jo. No, takže to je úplně úžasný. No, je to moc hezké. Já jsem si taky říkal, no, jak to bude vypadat ten obrázek nad tím, že aby ten byl třeba moc rozostřený, nebo víte jak. Ale není, je to moc hezky, moc hezky. A mají tam taky různý, nejenom samozřejmě další s kočičkama, ale i další různý, jo, motivy. Takže zase stačí se podívat podložka na psací stůl, no a tam vám toho vyjede. A můžete do Aleluja vybírat a nakupovat. No. Takže to, je, tak to je taky krásný, to mám taky radost. Ještě jednou 144 korun mě to stálo. No to je nádherný. Už se těším, budeme na stole. No a pak tady mám tu druhou věc, kterou jsem rozdala. No a to je tohle. To jsem měl taky zdarma. Jsem si tam teda vybral zdarma samozřejmě. Že tam si můžete vybrat různé výrobky, když vám třeba přijde ta akce. Teď tam bylo, že dva zdarma a pak musíte nakoupit za nějakou částku. Ale je to různý. Můžete mít jeden zdarma, pak můžete nakoupit za jakoukoliv částku, je to úplně jedno, musí být třeba 5 nebo 7 těch výrobků, ale můžou být klidně, když vám tam nabízí za 20 korun, je to úplně jedno. Takže oni jsou fakt těch akcí strašně moc. Takže jako to se ani nedá jako říct, který, protože já si myslím, že oni to mají nějak personalizovaný, to znamená, že opravdu každý může mít tu akci úplně jinou. Jo. Takže fakt těžko se o tom, jaký akce jsou. Můžu, protože chci udělat podcast o Temu, já vím, že už to říkám dlouho, ale už se k tomu snad konečně dostanu, jenom ten čas mi chybí. A tam bych nějaký ty akce klidně třeba zmínil, ale říkám, jako to se těžko říká, protože ty akce může mít každý jiný a oni se fakt často taky mění, jo, takže, ale jo, uvidíme. No a tohle je vlastně A3, takhle, a je to ten storage book na vlastně diamantové malování. Jo, na ty obrázky, na ty kanvasy 30 na 40. Tam to i tak normálně mají poměrně levný, tohle jsem měl zadarmo. Mají tam i ty dražší, které vlastně já mám. A to jsou tady tyhle. Podobný teda. Tohle mám z Amazonu, tam to teda stálo nějakých 5, ne počkejte, 400 nebo tak nějak, ale i na tom Temu to stojí kolem 300, myslím, nebo nějak tak, nebo že je to v akci. Toto je super, že to má samozřejmě to ucho, že jo, a tady se to dá takhle zavřít, ale jakoby ono stačí i takhle obyčejný, jo. Tady to extra tam vůbec není potřeba. Jo, to já jsem si koupil na poprvé říkám, ale pak říkám, no ale tak nebudu furt za 500, to je stejně jedno, jestli to bude v tomhle nebo tam v tom, je to úplně jedno. Tak jsem prostě si vzal tohle, že to právě zkusím, jestli to přijde dobrý, jestli to taky nepřijde nějak třeba pomačkaný, vidíte, že vůbec ne, úplně krásně. Ani to není zvohlý vůbec nikde, to jsou fakt překvapený. Já jsem si vybral zadarmo ten žlutý ty desky, jsou tam různé zase barvy, jo i bílý, já nevím, černý, modrý myslím i, spousta je tam toho. A jsou tam i různé tady ty druhy, jo, takže i to, co jsem ukazoval, podobný,
A nebo ještě úplně jiný. Já jsem říkal, že mi bude stačit tady tohle prostě klidně na to A3. Jo, to jsou na ty 30 na 40, protože fakt jako ono není potřeba kupovat nějaký Draker 105. Ono to vypadá hezky, ale je to úplně jedno. Tady to udělá úplně stejnou práci. Jo, tady tohle, jak tamto. Takže, a ještě ušetříte. No. Takže já to z toho vytáhnu. Tak. Up. Jo, a je to takhle normálně, prostě mu se to potom, že jo. Takhle. A já to dávám to i na 30, jich. Už to ještě stepáme. Jo, v pohodě, to není tak tenký. To je super, jo, paráda. Nějak tenký, to je super, to je snad stejný jak tamto. No možná trošku tenčí, ale jako není to tenký úplně. Je to dobrý, tady se to dává ze zvrchu, ne z boku, jak tam u těch. A to je na 30. Jich. Jo, na 30. Ale já to dělám tak, že já to vždycky dělám z každé strany dvě, ty diamantové malování, protože je to lepší. Jo, vleze se tam toho víc a ono jako tím, že, jako, že to bude takhle potom plně úplně jedno. Jo, ale kdyby to bylo jako z jedné strany, tak já to dám prostě z obou stran. Protože by to bylo z jedné, no tak tomu za chvíli plní, že jo. No, takže super, tak to jsem mega spokojený taky s tím teda. Plně překvapený, fakt mile překvapený. Super. Paráda, tak vím, že už to tam můžu taky objednat, když budu potřebovat. Ale myslím, že A2 na ty velky tam myslím nemá, nebo nevím, to jsem se nedíval, nebudu říkat, jestli to tam je nebo ne, protože jsem se nedíval. Ale toto je super, s tím jsem fakt maximálně spokojený. No, ještě tam mám diamantové malování, ale to já udělám zvlášť hol, protože je tam toho víc, tak to nebudu tady dávat do tohohle holu. No a teď tady mám ty dvě věci, na které právě jsem hrozně zvědavej a na který jsem se strašně těšil a říkal jsem si, jak to asi bude vypadat. No a já vám teda ukážu první věc. A první věc je tohle. Je to takhle, jako abyste viděli, jak to vypadá. Jo. Takhle. Takhle. Ono to tady je takhle výš. Takhle a takhle. Zezadu je taková guma. Co to je? Je to takovej polštář vlastně dozadu na jak máte vlastně čelo postele, tak dozadu to na to můžete dát. Jo. Ono to tak je i určený, ale samozřejmě nemusíte. Můžete to dát třeba ke stěně. Jo, ono je to jedno, ale primárně je to určený na to dát to prostě dozadu. A tak to právě chci od už si postele. Toto je právě na tu postel 90 na 200. Oni tam mají samozřejmě i mnohem větší, třeba na tu dvou postel a tak prostě ty velikánsky, ale protože já mám jednu postel, nemám letiště, tak jsem si tam na to jednu postel a vypadá to dobře. Jo, jako je to kvalitní, nemyslím si, že by to bylo vůbec špatný. Jo, je to super, takhle jako je tam to, je tam ty výplně dost, takže není to žádný jako malý. Jo, toto je, vám to řeknu, je to velikost 90 na 50, jo, 90 na 50, výška je 50 a šířka je 13 cm. S tím, že vy si to tady můžete, i když třeba chcete, počkat, tak si to tady můžete ještě doupravit. A tady vlastně vy se dostanete dovnitř, kde je ta výplň, a teď si to tam můžete třeba ještě víc vyplnit, anebo naopak míň, když třeba chcete, jo? Takže dá se do toho prostě takhle i dostat. No, takže to si nám takhle právě natočilo ty postele, protože já tam nemám žádný, jakoby, že by na tím bylo nějaká taková vysoký čelo, ale je tam strašně nízký, tak jsem si tam chtěl právě za tu peřinu, nebo za ten polštář teda dát tady tohle. Tak vůbec nejsem zklamaný, naopak, překvapený. Vzal jsem si tady tu barvu, to má být nějaká
velbloudi, nebo co tam bylo, něco takového. Těch barv je tam spousta, i tady těch druhů. Jo, bílá, já nevím, smaragdová, smaragdově zelená, prostě fakt různý, hnědá, různý. Jo, takže klidně zase se můžete podívat. Myslím si, že to za to stojí. Pokud třeba chcete mít tu postel nějak ozvláštěnou, tak určitě toto je dobrá varianta. Jo. Mně to stálo 530 korun. Já jsem tam měl pak ještě price adjustment. Je to různý za ty ceny. Jo, je to fakt různý. Záleží i na ty velikosti, i na té barvě, protože třeba i ta barva je kolikrát právě jenom v akci nějaká ta barva, že jo. Takže i na tom záleží. Ale je to fakt super. Jsem fakt milé překvapený, přišlo to dobře zabalený taky. Kromě toho, že to bylo v tom pytli bílým, tak to bylo ještě tady v tomhle. Takovou tady, takové tady tašce. Jo, se srdčkama, takže to ještě bylo jako takhle zabalený vyloženě, takže jo, tady to bylo ještě stažený tou nítí. Takže fakt jako i perfektně zabalený. No a opravdu se mi to líbí. No jako fakt jsem nadšený, už si těším, až se tam napostel. Dozadu, kdo tam musí nějak dát. Uvidíme, jestli mě půjde tohle, protože tam jakoby za to dát, protože ono to je fakt nízky. Jo, tam ta postel moje ze zadu, takže nevím, jestli to tam půjde dát, ale když ne, vůbec nevadí, tak já to tam takhle postavím, protože stejně je to jedno, protože pod tím bude tady bude jako polštář, takže ono to drží, jo, takže to bude super. No, takže to je ta první věc a už se to nafouklo i teďka vlastně za ten den jeden. Takže fajn, jako můžu doporučit, fakt podívejte se na to, myslím si, že to je zajímavá věc. No a druhá věc, kterou mám, ta mě strašně se líbila, já jsem ji viděl v holu u Hey Everybody, protože tu já sleduju, ta je úžasná, ona má s tému snad furt nějaký objednávky, vždycky obrovsky. No. A viděl jsem to u ní a strašně se mi to líbilo, říkám, a to se mi líbí, to bych chtěl taky. Tak jsem se podíval tady samozřejmě na tému, že jo, v Česku, kam jste je budou, mi dala asi, jo, protože po celém světě. A měli. No a je to tohle. Koukejte. Taková plišová hračka, ale krásný, koukejte na to. Jako to je fakt nádherný. Jo, i to zpracování, dívejte. Má to, nebo oni to teda mají nazvané jako líška. Těžko říct, jestli to je líška, nevím, možná nějaká asijská. Jako je to asi jedno, je to prostě nějaký asijský, ale moc krásný, fakt krásný to je. Taky to přišlo zabalený perfektně a je to strašně hezky. Vejte, nádherný, fakt krásný úplně. Naprosto nádherný, já ho můžu naprosto doporučit, fakt moc se mi líbí. Už mám z toho tému, ještě jsem měl tady toho delfínka. Toho jsem měl teda tehdy zadarmo. Ten je taky skvělý, perfektní, moc hezký a fakt super. Takže z toho mám taky radost. No a teď jsem si objednal tady tohle. Budeme teda tomu říkat, že to je Fox. No a fakt je to moc krásný. A já jsem si právě říkal, ježišmarja, doufám, že to nepřijde nějak úplně. Ne, přišlo to úplně v pořádku. Jo, proto ten velký pytel, protože to fakt byl velký, jsem to nesl z ty zásilky, říkám, ježišmarja, tak velký jsem se ještě neměl. No, a fakt je to moc pěkný. Stálo mě to 383 korun. A je to vysoký teda 38 cm, ještě řeknu. Jo, a fakt je to jako vysoký, to mě až překvapilo. Že já jako neměl, řekl, to je velký, a říkám, je, to je dobrý, to je velký, jako jo, to vůbec není malý ta hračka plišová, a fakt je to moc pěkný, dívejte, i tady je to prostě takhle, jo. A mají tam ještě, kde je to tady světle modrý okolo. Takže jako, ale určitě můžu doporučit.
Fakt, když třeba máte rádi taky plišáky, plišové hračky, tak se určitě na to tému podívejte, protože oni tam toho mají taky hodně. Já už tam mám vyhlídli zase další, které bych si koupil, jo, takže... No, hrozný. A fakt, ale i hezky, jo, hezky zpracovaný, pozor. Žádný jako nějaký, fakt hezky zpracovaný. A tohle je prostě naprostá nádhera. Já jsem z toho úplně nadšenej, protože fakt je to krásný, příjemný, krásně to fakt vhodně naplněný, takže to i drží, že fakt stojí jako jo, vůbec se nekýmácí nic a fakt je to jako hodně prostě příjemně naplněný, no. Takže jako úplně super, takže to je naprosto nádherný. To je fakt krásný, to jsou úplně mega spokojený, jsem úplně nadšenej, tak to jo, no. No a to by bylo všechno. Jak jsem říkal, ještě tam je to diamantové malování, ale to já udělám zvlášť na to ten haul, protože je tam toho víc, tak ať to tady není, neprodlužuju to. Jak říkám, klidně se na to podívejte, pokud třeba chcete nějaké plišové hračky, nebo třeba i takovou, tak opravdu jako toto je krásný, jo. Když si to opravdu prostě dáte na postel nebo to, tak to vypadá tak krásně, opravdu jo, fakt to můžu doporučit. No, opravdu je to fakt nádherný. Jsem z toho úplně překvapený. Že jsem to tam viděl, ty Hey Everybody, ale samozřejmě, že jako vidíte to, ale pak opravdu takhle, když to vidím naživo a mám to, tak jsem naprosto fakt nadšenej. Úplně nadšenej. Jsem překvapený. No, takže tak. No, takže to je opravdu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Že jsem tady měl zase nějaké zajímavé věci. Budu rád za každý komentář, za like, za odběr. Moc si toho vážím, moc vám děkuji, protože proto ty videa dělám, aby vás třeba inspirovali, anebo abyste se jenom podívali, co třeba si někdo kupuje z tému, nebo i třeba ze Shinu, že jo, a podobně. Takže proto ty videa dělám a moc děkuji za tu krásnou zpětnou vazbu, moc si toho vážím, opravdu. Moc si toho vážím a dělám to, protože mě to baví. Jo. A nic z toho nemám, nemám žádnou spolupráci, nemám z toho žádný peníze, je to za moje peníze prostě koupený a dělám to všechno ve svém volném čase. Takže opravdu to dělám pro vás. A rád to dělám. Tak jo, já moc děkuji ještě jednou za zhlédnutí. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor. Užívejte krásných dní. No a já se budu těšit u dalšího videa. Tak jo, mějte se zatím krásně. Ahoj.